Čau, já jsem Homer, toto je Dom a vítám vás pri News from the Streets. Takže čau, jsme tady se speciálníma news na náplavce, je tady Big Boss akce a od minulého roku se to posunulo na druhý břeh. Prosím tě, kterou stranu náplavky máš radši, tuto alebo tu na druhé straně? Tady, protože je tady stín. Ale na tohle nejsem zvyklý, raději mám rád tamtu. To je jasný, že tuhle, protože tady basketový hřiště nahoře. Chicago City's very own Derrick Rose byl vytradován do New York Knicks. Skupina 21 Pilots vydalo video single Headers, kde se objavují kusky z filmu Suicide Squad. Beyoncé vydala klip ke skladbě Sorry, kde i Serena Williams třese zadkem. Drake zrušil všetky balíčky VIP listkou na jeho Summer 16 Tour. Hip-hop žije oficiálně zveřejnil line-up a všechny podrobné informace o programu. Značka Forever 21 vykradla merch The Life of Pablo. Krep ve svém novém videu zprasil jedně z nejdražších Jordanů čokoládou. To byly hlavná, to byly hlavná! Na internetu se objevily dvě nevydané skladby od Nirvány. Nesprobený světová premiéra klipu Famous od Kanyeho Westa a v LA se chystá velká party. Poli Garant včera v Uhelně představil svůj dokument Kotvin tam, kde mám. Chtěl aspoň jednu desku jako vydat jako nějaký pak věcí, který pošlo ven mezi lidi. Táta mu zachránil život, když jsme jeli z dovolený. Myslím, že jako jeho progres za posledních x let je úplně neuvěřitelný. Nike Lab představil další HN kolaboraci, tentokrát s Kim Jonesem, který je style director z Louis Vuitton. Troška na straně Ronaldo zahodil reporterovi Mike do jazera. Planet Coaster se nám připomíná s novým trailerem. Značka Stasi představila fresh letnou kolekci v štýle Festival alebo Camping Essentials. Bohužel Turci poslali domů Čechy z Eura. Naznak. Co by si skázal českým fotbalistům? Fotbalistům? Ale tenhle tým je fakt k ničemu. Měli by se více snažit. Já fotbal vůbec nesleduju, takže mi to úplně jedno. No, hodně štěstí. To už je po štěstí. To už je pozdě, no. Jordan Brand a Blake Griffin představili už pátý model Superfly. Americký prezident Barack Obama se rozhodl, že až odejde ze své funkce, zainvestuje do NBA. To je super. Mě by zajímalo, do čeho by investoval náš prezident. Do Becherovky? Americký prezident si chce odkoupit NBA, keď skončí svoje období. Čo si chce podle teba koupit český prezident, keď skončí? Becherovku. Do chlastu, no tak to je jasný, no. Ferneta. Becherovku, jo. Jdu na Becherovku. No bráško, nějaký lihovar, to je jasný, že jo, víš? Ano, na Becherovku, bratře. Ale český prezident by si měl koupit Reebok, protože Reebok ventilátor je top.